tomto pořadu navštívíme fascinující zahrady, kterými nás provede Eva Borská společně s majiteli zahrad, kteří si je vytvořili sami a získali certifikát přírodní ukázkové zahrady, anebo v doprovodu zahradního inženýra Roberta Kazmírčaka, jenž vytvořil krásné moderní městské zahrady. Uvedou nás do zázraků zahradního tajemství. Zahrady snů. Nový seriál na Spektrum Home.